se postará Lukáš Bartošák. Jeho centr do pokutového území a Slovan vede 1-0. Egon Vůch se prosadil na malém vápně a Slovan Liberec jde do vedení 1. Domácí záložník a Slovan tak jde brzy do vedení. Skvělý centr Lukáše Bartošáka na malé vápno, tam si naskočil Egon Vůch před Maxima Medvěděva a Ibrahim Sehyč byl zcela bez šance.